Nutnost vyživit poválečnou populaci v oslabeném světě plus volný trh rovná se průser. Ať už na západě, kde vládnul kapitalismus bez jakýhokoliv regulačního úřadu, nebo na východě bez jakýkoliv snahy starat se o těžce monetizovatelné veličiny, jako je třeba zdraví a věk dožití populace. Lidé navyklí na plakáty o zdraví z říšských dob dostávají plakáty s komunistickou propagandou Godhaje jako socialistického salámu nebo těžkým marketingem. Hele, real shit story, nemůžete dostat do dětí dostatek ovoce, naše kobly obsahují marmeládu, vitamin donuts. A dost podobně na tom bylo, nemají vaše děti dostatek vápníku, v naší čokoládě je mléko. Víc východní je prostě jen píte mléko pro zdraví, nebo s naším salámem Herkules síla na celou pětiletku, nekecám. A jak to viděli čeští trenéři té doby? To nebude sranda. Taková jako dřív, asi těžko. Už jsme přežili horší. Jo, a kdy? Ve Flensburgu jich bylo víc. Byli jsme mladší. Já jsem mladý pořád. Měli jsme zbraně. Dej ty ruce dolů, děláš na mostodu. Takže, abychom si sesynchronizovali historické periody, bavíme se o letech 1945 až 1990. Vím, je to celkem veliký období a na rozdíl od historie sportu, kdy jsme to vlastně rozdělili na tři jednotlivé díly v rámci stravy, je to trochu jiná story. V téhle době se začalo objevovat stále víc vědeckých poznatků o tom, jaký vliv má strava na naše zdraví a jaký složení by měla mít ideální strava. Rozjíždí se vesmírný program a první reální nutridrinky. Všichni šílejí, protože začínají vycházet první studie a protože byli první, lidi jim přikládají příliš velkou váhu a vytvářeli science-based mýty a kultury. V USA se v roce 1956 objevila první verze doporučeného jídelního plánu nazvaná jídelní kotouč, který se vlastně měl za cíl zlepšit stravování Američanů a snížit výskyt civilizačních chorob. V 70. a 80. letech se v Evropě začaly objevovat podobné iniciativy, jako například výživová pyramida, která se snažila vysvětlit, jaké potraviny jsou pro nás organismus nejlepší. Díky následkům válek jsme prostě opozděnější at all, jo? A navíc půlku z nás ovládá prostě Sovět. A protože každá teze má svoji antitezi, do protivky proti vyvážený bohatý stravě se staví nové trendy a nové směry v oblasti stravování, jako například veganství, keto, paleo a všechny možné záležitosti kolem. Celý tenhle díl budeme muset rozdělit, abychom se v tom dokázali vůbec orientovat. Projedeme celých 50 let víceméně jako dvakrát za sebou podle jednoduchý dělící čáry. Kompas. Potřebuju kompas, prostě sever, jih, východ, západ. Pojďme začít na západě, protože o to větší prdel bude srovnat to s tím, co jsme měli my tady. A věřte mi, bude to jízda a už nikdy nebudete věřit žádnému ze svých rodičů, že vás krmili zdravě. OK, je pravda, že v průběhu druhé poloviny 20. století se začaly objevovat různý teorie a názory na to, co je a není zdraví pro lidské tělo. Současně s tím se také rozvíjela průmyslová výroba potravin a různé potravinářské firmy se snažily propagovat své výrobky jako zdravé a vhodné pro naši stravu. Je to historicky poprvé v 50. letech v západním světě, kdy součástí reklamy na jakoukoliv potravinu začíná být argumentace zdravím. Kapitalismus zde samozřejmě hrál svoji roli, protože cílem každé firmy je získat co nejvíc zákazníků a prodávat co nejvíc výrobků. A tady vlastně začínají používat první označení jako například bio, zdravý nebo lehký, i když samotný výrobek to třeba vůbec nemusí splňovat. A prostě 50. léta, jo, bylo to po té válce docela rychlý. Připomeňme si, na čem je založený potravinový kapitalismus. Vyrobit co nejvíc hmotnosti, s co nejmenšíma nákladama na gram, s výraznou chutí a barvou, protože každý posuzuje knihu podle obalu, a aby co nejdýl výrobek dokázal čekat v regálu na odběratele, případně co nejdýl dokázal čekat odběratele ve špajzu před konzumací. To je prosím pěkně nejvýdělečnější průsečík potravinový výroby. Proto jsou v Lidlu všechny mrkve hezky rovný a nenajdeš tam žádnou krouce.
změnou, i když to nedává biologický smysl. Na druhou stranu ale nelze všechnu zodpovědnost za informační chaos kolem zdraví výživy svádět jenom na ten kapitalismus. I mezi těma vědcema a odborníkama v oblasti výživy existovaly a existují rozdílné názory a ne vždycky je jednoduchý rozhodnout, co je a není zdraví, jak už jsme si vlastně říkali. A hlavně díky tomu, že právě v těch padesátkách jako sociální reakce na celou říši a její vidění světa, nezávisle na tom, že všude jinde to bylo to samý, vznikají rovnostářský myšlenkový proudy a rozjíždí se brutální Orwell. Zase, pojďme si odpustit takový to, že nácci byli jenom v Německu. Ku Klux Klan měl ve 40. 5 milionů členů a ještě v 50. kdy byly aktivní norimberský procesy a naprosto všechno a dost přesně se vědělo o koncentrácích a podobných špíně, měl klan ještě milion lidí. Třídní společnost Japonska a jejich milej národní rasismus je tam aktivní doteď a co momentálně ukazují Rusové, asi nemusím úplně připomínat, že jo. A by byl vesmír v rovnováze právě tady v těch padesátkách, startujou hippie, ale i vědecký úpadek způsobený tabuizací až nechutně velkého množství témat. Politika vstoupila do výzkumu a najednou je prostě nevhodný některé myšlenky publikovat nebo některé výzkumy vůbec dělat. Celá tahle snaha se karmicky sociálně vyrovnat s levicovýma režimama první poloviny století, ať už to byl socialista Hitler, bývalý komunista Mussolini nebo aktivní komunista Stalin, a vedla vlastně Západ vstříc tomu, kde je teď, protože oni jsou přeci ti kapitalisti napravo, že jo. Vtipný ne, jak dneska všechno to, co se považuje za levicový téma, ať už jde o gender rovnoprávnost, rasovou filogenezi nebo názor na ekonomiku, starý true school levičáci plynovali a gulagovali. Prostě nikdy mě dnešní děcka nepřestanou udivovat svýma názorama. No nic. A nicméně je teda dost důležitý zamotat do toho tu politiku, protože nám to vysvětluje, proč se právě věci kolem stravy chaotizují nejen kapitalismem, ale právě i tou politikou, právě i tím názorem, jo? A najednou prostě nikdo nechce mluvit o tom, že čerstvě zrovnoprávněná afroamerická populace má mít úplně jiný stravovací režim než bílá, a jen o 100 let starší naplavenina na tomhletom kontinentu. A že jak černý, tak bílý neúplně dobře snáší stravu původních indiánských kultur, protože se antilepek šílenství šíří jen kvůli nadkonzumaci kukuřice nevhodnýma lidma, ne kvůli tomu, že lepek je nevhodný. Jo, prostě to nejde politicky říct nahlas, nezávisle na tom, že je to pravda. Můj osobní názor bych tady shrnul citací Ernesta Hemingwaye, doslovná citace, pokud člověk neustojí pravdu, nechme ho zemřít. Konec citace. Připravte se na diskusi o rozdílu mezi migrací a exodem. Až v 70. se začíná pomalu nahlas mluvit o tom, že každý člověk má svoje individuální potřeby a některé potraviny, které jsou pro jednoho člověka zdraví, nemusí být vhodný pro druhýho. Rasismus je v americké společnosti silný, takže jde samozřejmě o to, jestli prostě koukáte na CNN nebo Fox, jo, s lehkou nadsázkou. Ale tehdejší vlády se víc přiklání k rovnostářské politice, protože volební hlasy pro bílý kluky z černých čtvrtí zdarma. Takže kdo chce státní love na výzkum, musí být hodný kluk. Ale jako, pojďme to chápat, byla to doba Kennedyho, Luthera Kinga, Aliho, Marilyn Monroe, Beatles, Hendrixe, prostě hodně silný kotlík názorů a kultur. A celkově lze říct, že informační chaos kolem zdraví výživy je způsobený teda kombinací různých faktorů, a jako jsou politicky omezený vědecký poznatky, poprvé chemoprůmyslová výroba potravin, nejenom průmyslová, v rozvoji poctivého globálního marketingu, včetně mezinárodní výroby a dopravy, pápá sféry zájmu a kolonie, a rozvojem masmédií s komerčním prostorem v hlavním vysílacím čase. O zdraví a sílu národa už tady prostě jako nejde. Ty si myslíš, že to je o vlajky? O uniformy, o nějaký čáry na mapách? Vždycky jde jen o prachy. Ne, nejen o ně. O gigantickou hrdu prachu. Tak a teď do toho všeho hodíme ještě další komplikační faktor, totiž cukr, zachránce zdraví. A myslím to vážně.
Po druhé světové válce byla Evropa i Amerika vysílená a potřebovali obnovit tu ekonomiku a infrastrukturu. Průmyslová výroba potravin se stala důležitou součástí hospodářské obnovy a cukr byl v té době považován za levný, snadno dostupný zdroj energie, který by mohl být široce použit jako sladidlo v potravinách. Do Primal Fitness kolektivu CZSK, což je History Nerdy Fitness skupina, kterou samozřejmě všichni známe, jsem dával mrtě dobových dokumentů i od nás, i z Ameriky, kde znělo doslova přímá citace: slaďte si kávu, myslete na své zdraví, konec citace. Kalorie znamenaly všechno. Dostatek energie při tvrdý manuální práci, která tou dobou byla všude, oddalovala opotřebení organismu a znamenala mimo jiné i sílu imunitního systému na zimu, schopnost zregenerovat prostě to tělo, podvyživené tělo v poválečné době a tak dál. V té době se prostě objevily první studie, které naznačovaly, že příjem tuků může být spojen s nárůstem hladiny cholesterolu v krvi a zvyšovat riziko srdečních chorob. To vedlo k tomu, že cukr vlastně se stal populárním alternativním sladivem, v mnoha potravinářských společností začalo nahrazovat tuky cukrem. Stávám se smrtí. Ničitelem světu. Poznáváte ta slova? Máme si myslet, že je to citát vynálezce atomovky, ale popravdě to byla přímá citace první kostky cukru, co vyjela z řezačky v 50. Tenhle trend se víceméně držel až do 80. u nás prakticky až do 0. let. A proto tvoje babča všechno sladila a furt ti spala sladký snídaně, sladký kesváče a přežírala tě a přežírala. Její rodiče ji totiž vychovávali k tomu, aby byla silná a zdravá. A v rámci té doby to dávalo smysl. Nicméně v průběhu času se ukázalo, že nadměrným příjmem cukru může být také spojen s různými zdravotními problémy, jako je obezita, diabetes a kardiovaskulární onemocnění. Blbý je, že doba a životní styl se mění rychlejc, než to stíhá lidstvo prostě zaznamenávat a reagovat. A všimnout si toho prostě včas, že jo? Takže až s nástupem té masivní míry obezity v 60. a 70. začíná lidem docházet, že problém asi vyřešen a mělo by se něco upravit. A proto vlastně u nás ta výživová pyramida, kdy ten cukr je až nahoře na vrcholu, aby se to lidem nějak jako jednoduše vysvětlilo. A jenže znáš, to je potřeba, aby prostě předchozí generace vychcípala, než dojde skutečně k masové změně, protože zvyk je železná. A já jsem o tom mluvil v tom díle s renesancí. Koho by to zajímalo víc, asi nejlíp je to vidět při japonských dějinách. Vygoogli si termín restaurace Meiji, a to je docela jako pěkná ukázka toho, že prostě ty kulturní změny můžou být seberychlejší, ale prostě ta společnost, ty sociální změny jsou na tom vždycky úplně jinak. No ale prostě jedeme dál. A mám teď v ruce jednu knížku od nás z GYMU. Jmenuje se Kondiční kulturistika od Rudolfa Šimka z roku 1984. A vyhrabal jsem ji v antiku v jižních Čechách, páč ani na dovoz si nedám pokoj. A v úvodu je celkem zajímavá pasáž, co se nám sem teď náramně hodí. Přímá citace. Zdá se, že plně angažovaně a přitom spokojeně žít je stále větší umění. Umění, kterému se musíme učit. Jeho součástí je účinně a rychle obnovovat síly. Kondiční cvičení a pohybová rekreace jsou přitom těžko zastupitelným prostředkem. Spojují potřebné zatížení srdečně cévního a dýchacího systému s radostným prožitkem, odstraňují negativní vliv, který má nedostatek přirozeného pohybu a jednostranné zatížení na pohybový systém, kompenzují stresující psychické přetížení, alespoň dočasnou duševní relaxací. Konec citace. 1984, tedy text starý 40 let. Mluví o tom v jiných slovech, ale mluví o tom, co řešíme i my v současnosti, kancelářský syndrom, stres a jeho vliv na zdraví, nutnost být lepší, rychlejší, aby si zvládl makat a stoupat. Rusáci nás budou v době sepsání tohoto textu okupovat ještě aspoň 5 let. Lidé neměli mobilní telefony a k sehnání byly jen po pevný lince, nebyly maily ani počítače, nebyl internet, nebyly sociální sítě. Život byl 100% offline, televize byly černobílý a existovaly jenom 2 kanály. A člověk by si řekl, že stresový syndrom a kancelářský disbalance v té době byly úsměvný oproti současnosti. No ale čteme dál o kapitolu vedle. Přímá citace.
Pokud jde o délku života, mohli jsme být donedávna optimisty. Potlačením infekčních chorob dřívější metle lidstva se věkový průměr až do roku 1965 zvyšoval. Potom však nastal nepříznivý obrat, především vlivem rozšíření chorob srdce a oběhového systému. Teprve ten, kdo přežije kritická střední léta, má důvod k optimismu, neboť úmrtnost starých lidí se ve srovnání s minulostí podstatně snížila. Podle názoru některých biologů je život každého organismu v podstatě limitován a ohrožován stále novými činiteli. Civilizace některé z nich odstranila, ale další přináší. Většina badatelů však soudí, že v budoucnosti se bude život člověka dále prodlužovat. Je to zajímavá předpověď, nicméně pro většinu z nás je rozhodující současnost. Jsme svědky toho, jak biologický čas neprobíhá u všech lidí stejně. U někoho jakoby právě se středním věku zastavil, tělovýchovná aktivita i v případě, že nepřidá roky k životu, přidává život krokům. Konec citace. Takže jak jsem říkal, nejdřív bylo potřeba převzít... nejdřív bylo potřeba přežít krizi, na tom základě jsme si vytvořili nějaký návyky. Pak povolila krize a tyhle návyky nás začaly naopak zabíjet. Teprve po prvních desítkách tisíc mrtvých jsme si toho všimli a začali přemýšlet o návycích. Rudolf Šimek se narodil v roce 1936, pokud jde o autentický záznam období, o kterém mluvíme na našem území, já mu to celkem věřím. Takže tolik k tomu všemu. A mým osobním názorem, je, že neexistuje jako žádnej zlej, špatnej zdroj kalorií, jen prostě příjem nepřizpůsobený aktuální životní situaci. Například jedna historka z praxe, kterou se moc často nechlubím, ale která to následně krásně vlastně jako dokládá. Odehrálo se to ještě před koronkou, máme holčinu v praxi, co nám chce hubnout, stresová práce, hodně vlastně tělesního tuku nabraného, přijatý denní kalorie proklatě nízko a váha se nehýbala, logicky. S nočníma nic neuděláme, se stresem taky ne, plave nám prostě v kortizolu a tak dál. Zatípnout jí příjem úplně není dobrý nápad, protože hodně v té práci dře, takže i když by tu půst možná i pomohl v rámci nějakého jako resetování metabolismu a podobně, prostě nebyl tu reálný, jo? No a co jsem udělal? Hele, naordinoval jsem jí pivko. Prostě pivko. Po měsíci 4 kila dole. Nekecám. Vycházel jsem z předpokladu, že tělo se zuby nechty drží každý kalorie, protože se prostě cítí v krizi, že jo? A dejme mu jich prostě víc. Nebyl čas si v klidu sednout, musí to být tekutý a rychle střebatelný v rámci té práce, je ve stresu, mělo by to mít teda nějaký aspoň side effect. Hele, a úbytek váhy takhle trval 3 měsíce, jo? Pak jsme se dostali do klidnějšího období a mohli jsme to udělat nějak zdravějc a udržitelnějc. Takže normální výživář by o mě asi neřekl nic pěkného, ale funguje to, viď? Takže spíš bych já o sobě řekl, že jsem... Většinu života strávil v terénu. A jestli chcete být dobrým archeologem, neseďte pořád v knihovně! Americká společnost se postupně přesouvá do toho brutálního chaosu, ve kterém se nachází dnes. Dobře tohle období popsal Anthony Brown ve své knize Úprk rozumu z roku 2009. Fakt moc doporučuji, kdo to ještě nečet, určitě na to koukněte, je to krátký a úderný. To, o co se snažili komunisti v 60. u nás, Američanům v průběhu 80. a především 90. vychází, že nepřestávají fungovat doma v zájmu fungování kapitalismu. K roku 2020 27 amerických domácností nevaří doma a jí buď to venku, nebo funguje na donášce. Každý třetí Američan, to je asi 100 milionů lidí mezi náma. A fast food kultura by byla na samotnou řadu, ne díl, ale celou sérii, tomu se chci vyhnout, protože se zdravím, to už nic nemá moc co společného. A k 90. snad už jen, že počet studií se množí, ale stry si začíná navzájem protiřečit, společnost se postupně drolí, centrální důvěra v doporučení vlády a WHO jdou do hajzlu s rozmachem internetu, protože najednou může být prostě každý odborník a hlavně se mezi sebou tyhle si pseudoodborníci můžou houfovat. Stejně prostě jako internet pomohl neuvěřitelně profesionalizaci a rozmachu pedofilní komunity, pomáhá prostě rozvoji i kultů výživových sekt, jo? Z nich nejznámější je asi Steve Jobs, on to pojmenoval Apple podle jeho extrémních diet, který ho vlastně potom i celkem brzo zabili. Zjistěte si o tom prostě něco, jo? Pojďme uzavřít ten západ teda
Už od 80. dál je snaha o redukci tuku a cholesterolu, která se dneska taky ukazuje jako ptákovina, ale o tom pozdějic, postupně rozšířená na všeobecnou nutriční vzdělanost v rámci populace. Lidi po rozšíření různých alternativních výživových směrů přichází do kontaktu s konfrontací původních stravovacích návyků předchozích generací, to znamená, že jdeme teďka proti těm výživovým koláčům a pyramidám a proti těm tukosníženým a cukrosníženým doporučením. Společně s rozvojem a popularizací fitness se nám z toho stává docela výnosný biznis. Zákaz transmastných kyselin, růžové hmoty ve fast foodech, popularizace tématu intolerancí a alergií a hollywoodský svalnutý filmy 70., 80. a pak především 90. let dělají z celého světa společně s pádem železní opony obrovsky otevřený a především poprvé v historii lidstva necentralizovaný trh, co se týče potravy a doplňků. A najednou nemáš prostě všeobecnou krizi, protože je neolit, nebo protože jsi prostě nevolník v katolické době, nebo protože probíhá jedna druhá světová válka. Prostě máme najednou dostatek a máme mrtě času a prostředků vymýšlet koniny. A to je vlastně celý náš problém. A je neuvěřitelně jednoduchý a neuvěřitelně výnosný vymyslet si nějaký alternativní životní styl, trochu si ho pavědecky odargumentovat, páč těch studií, byť těch dementních je přehršel, a začít chrlit prostě na trh hromady kuchařek s touhle tématikou, potravin a doplňků s touhle tématikou, seminářů s certifikacema s touhle tématikou, a tak dále, tak dále, tak dále. Více tomu budeme věnovat v samostatném díle, ale je to fakt smutný téma. Většina těch borců ví, že ohejbají pravdu nebo vyloženě lžou. K tomu mám taky pár historie, které ale nesmím publikovat veřejně. Nicméně ta otázka má jasnou odpověď. Proč, Meku? Co chceš slyšet, Johnsi? Jsem kapitalista. Oni platí. A tím bychom pak plynule přešli do současnosti, kde už východ a západ z hlediska stravování existuje leda v rámci tradičních receptů a meníčka v KFC. Věděli jste, že v každý zemi ho mají jiný, to meníčko? No nic. A zpátky do 50. tentokrát na to koukneme z druhé strany. Nechci se tu příliš věnovat hladomorům, který si kluci levicoví, co měli v rukách vládu o generaci díl, tím svým plněním 5 letek na 120% zařídili. To je ještě větší morální dno, jak koncentráky, a upřímně mi z toho špatně, že ještě dneska dávají v médiích prostor lidem, co tuhle politiku obhajujou, jo? Budeme se tomu muset prostě věnovat jen u nás a v přilehlých státech, ať nedávám po minulým díle příliš důvodů k banování hnedka zase vedle sebe a prostě jdeme na to. Naši situaci bychom vlastně už od roku 46 mohli popsat následujícím způsobem. Inženýr, odkryť ворота! Rusáci. Po druhé světové válce se změnil způsob, jakým se jí a jak se o jídle přemýšlí. V době hospodářské obnovy bylo prioritou levné a snadno dostupné jídlo, což vedlo k masové výrobě průmyslově zpracovaných potravin s vysokým obsahem cukru a tuků. A tyhle potraviny měly delší trvanlivost a byly levnější než čerstvé potraviny, což ještě více podpořilo spotřebu průmyslově zpracovaných potravin. A ještě jsme v pozdních 40. začátkem 50. ještě to relativně jako nesmíme demonizovat. Velký sociální experiment, který tady kluci rozjeli, měl za cíl všechno překopat. Zase je vtipný, jak se to otočilo. To, čím si Evropa procházela od roku 46 do roku 89, se snaží Američani zavést u nich teď, a naopak to, co měli Američani v té době, my zkoušíme naroubovat sem v současnosti. Ani jedna strana se nepoučila, proto furt mluvím o tom, že máme šprtat děják, volové. No nic. Protože bylo potřeba nahnat ženský do práce, překopat ten konsenzus matky a hospodyně do nezávislý emancipovaný dělnice, protože i ženský mají ruce, tak by s nima měli kurva makat a ne trávit čas doma s rodinou, postupně se v 50. propagovalo i právě jezení venku. Totiž, že stát a stravenky se postarají o 100% hladu občana. Akorát na rozdíl od dnešních amíků se našich fast foodům neříkalo mekáč, nýbrž kantýna, vývařovna nebo závodní jídelna. Národní filmový archiv na tohle téma zveřejnil dobovou propagandu, která by se dala popsat asi jako mikrodokument, jako orwellovská nalivárna, hovado.
Hele, jmenuje se to Společně k dílu, společně k jídlu. A najdete to i na YouTube. Má to cca 10 minutek. Budu citovat přímo z tohohle dílka. Přímá citace. Nemysleme však, že dostatek potravin je to nejpodstatnější. Stejně důležitý je i dobře sestavený jídelníček. Bylo by záhodno, aby jej jinde sestavovali se závodním lékařem tak pečlivě a zodpovědně jako zde. Uhlovodany, vitamíny, dobře, strávníci však chtějí pořádný kus masa a knedlík. Tady doplním, že uhlovodany jsou jako starší název pro uhlohydráty, což je starší název pro sacharidy. A další citace cca z 9. minuty dokumentu. Je to strčený závěrem, takhle záměrně, právě aby si to lidi pamatovali nejvíc. Přímá citace. Budou-li všechny střediska společného stravování takto vedena, stanou se nejen vydatnou pomocí našim pracujícím, ale splní i další velký úkol. Osvobodí ženy od odvěkého otroctví sporáku a umožní jim zapojit se do práce ve prospěch nás všech. Této mladé soudružce například nepůsobí vaření již starosti. Tato žena se ještě nedávno točila celé dopoledne kolem sporáku. Dnes se již nemusí starat o to, co uvaří k obědu. Zdravotní služba by postrádala tuto zdatnou pracovnici, kdyby se svým manželem a dítětem nemohla stravovat ve společné jídelně. A konečně mužům umožňují naše střediska společného stravování, aby přešli na důležitější pracoviště a ženám, aby nastoupili na jejich místa. Konec citace. Hele, udělejte si názor, jaký chcete. Prostě do této doby se chlap dokázal postarat o rodinu, od této doby se sociálně dostáváme do situace, kdy se o ní musí starat všechny a ještě ke všemu druhou bídu. A rozhodně to takhle není přirozený způsob, tečka. A internet má mocnou sílu, takže samozřejmě, když člověk trošku roluje pod tím videem, najde tam sekci komentářů a ty vole, já musím citovat i to. A takže pojďme na to, přímá citace. V dokumentu se hovoří o tom, jak byla v socialistických jídelnách čistota na prvním místě. Ha, ha. Pracoval jsem těsně před revolucí a po revoluci jako údržbář a často jsme chodili do závodních jídelen na údržbu všeho zařízení od škrabaček, brambor až po výtah. Něco tak nechutného jsem do té doby neviděl. Všude švábu jak šišek na stromě a ten nepořádek, no fuj. Dnes je v závodních jídelnách pořádek, dnes ano, normy jsou trochu někde jinde. Konec citace. A další cápek, přímá citace. Také jsem se stravoval v obří jídelně v SP Stavoservice na Homoli v Praze. Vodová polévka, ochucená magim, váha masa byla 5 deka, což byl optimistický odhad, papírové knedlíky a celkové hodnocení všeho bylo, že se to nedá žrát. Byla tam kantýna, kde si nespokojení strávníci mohli koupit vlašák a podobné za socialismu oblíbené pochutiny. Mělo to však jednu nevýhodu. V kantýně byla jen jedna prodavačka na 20-metrovou frontu a tu si mohli dovolit jen úředníci. Ostatním se kontroloval čas, jak dlouho obědvají. Konec citace. Takže klasika na papíře jedna věc, v reálu pak druhá. Co považuji za největší komunistický zločin proti lidskosti mezi lety 1950 a 1999? A není to Horáková a není to ke 3000 neprávem popravených na našem území a 119 tisícům stíhaných a perzekovaných občanů za dobu vlády tohoto režimu. Mimochodem, je to číslo o něco vyšší, než co tady zvládli nácci na našem území. A je to madafaka Gotthai. Gotthai, nejprodávanější zdroj kvalitních, přesto levných bílkovin komunistického Československa. Narazil jsem na odkazy na něj v mnoha a mnoha pamětech starých siláků a v mnoha a mnoha publikací. Teďka nemyslím publikace vydaný a odborný, ale třeba deníčky, stravovací plány a všechny tyhle si záležitosti. Režim s Gotthaiem dělal plakáty, cpal ho na krabičky od sirek, propagoval ho v novinách. Řeznictví měli při vyšším odběru Gotthaie zvýhodněné ceny i na jiné produkty, nejen na ten Gotthai. A připomínám, že bohatý počáteční komunismus, který čerpal ještě z bohatství první republiky, se velice rychle přeoral v chudý komunismus, který víceméně trval až do slunce seno 90. Jako u křesťanů, když je vládní garnitura plná kreténů a nezvládá ekonomické otázky země, první začnou chybět kvalitní zdroje proteinů.
Protein je vlastně ukázkovou veličinou zdraví politiky státu. Současná KLDR je toho krásným příkladem, Čína a Rusko vlastně už taky. Ale my jsme ještě v těch 60. v ČSSR. Tou dobou se Gotaj skládá přesně z následujících složek. Na 100 kg hotového výrobku potřebujeme 29 kg hovězího zadního, 29 kg libového vepřového, 5,5 kg tučného vepřového bez kůže, 35 kg sádla na špiček, 6 litrů vody, koření a sůl. Není to ani 60% kvalitního masa, takže to, co nám tady celou dobu, řekněme po dobu nějakých 20-30 let, spali jako nejkvalitnější příjem proteinů, je 60% pseudosalám. A nutno dodat, že po zrušení závaznosti bývalých státních a podnikových norem počátkem 90. let došlo k prudkému snížení jeho kvality. Přijetí vyhlášky 263 z roku 2003 došlo k částečnému zlepšení, protože ta stanovila, že Gotaj musí mít alespoň 40% masa. Což je nářez, když si vezmete, že předtím došlo teda ještě o něco níž. I přes tuhletu vyhlášku se jedná o méně kvalitní výrobek složení hlavně z náhražek, jako je drůbeží separát, kůže, sádlo, voda, škrob a jiná plnidla a zahušťovadla. Stejně tak bychom mohli rozpoznávat rozdíl mezi mlíkem, jogurtama, sekanýma paštikama, salátama a tak dál. Tradiční důchodcovská hláška, že za komára bylo žrádlo lepší, platila od roku 2000 do roku 2005. A to je celý. Protože prostě tyhle, ono to nebylo lepší, jo? Celých těch pět let možná důchodcům dalo jeden jako vratký argument, když jim to teda přiznám. Nicméně oproti tomu, co se tady považuje za jídlo po roce 2005, je jídlo před rokem 89 úplně brutální blaf, který by se nedával ani vězňům odsouzeným na smrt. Jo, prostě ano, bylo tam jedno období, které potřebovalo regulaci a to je právě to období, kdy tady u nás zasáhl do těch potravin neregulovaný kapitalismus. Jo, ale nebylo to takhle celý. Ale prostě o tom je se staříkama těžký se hádat. No, pojďme o kus dál. Bylo to tu špatný a tak náš prezident Antonín Novotný říká svýmu tajemníkovi kolem roku 68. Pro boha živýho, sežeň nějakou pomoc! Pomoc? Pomoc! Pomoc! Pomoc, běž! Od roku 68 do roku 91 tak dlouho trvala okupace našeho území Rusama. Odstranění škod za okupaci sežralo 15 miliard korun v tržní hodnotě v 90. V přepočtu na dnešek by to bylo 45 miliard korun českých. Pro zajímavost, v současné chvíli nás pomoc Ukrajině proti současným ruským snahám stála 38 miliard. Takže ještě furt do něco míň, kdo by chtěl kydat. A člověk nemusí být genius, aby mu došlo, že okupace byla brutální ekonomická zátěž pro nás, lokální obyvatelstvo, protože Moskva si svý vojcly prostě samozřejmě takhle na dálku nezásobovala úplně nejlíp, že jo. Naopak sem po čase začaly lifrovat jejich rodinní příslušníky, aby se jim tady těch 30 let u nás dobře okupovalo. A Dalibor Norský k tématu pro ČT, doslovná citace. Nechtělo se jim, a Československo pro ně bylo Amerika. Konec citace. A tady se hodí připomenout, že zatímco Němci nás okupovali necelých 10 let, Sověti to teda zvládli skoro těch 30, propad v politických svobodách, který už tehdy nebyl nic moc, byl nepříjemný, nicméně propad v ekonomickém ohledu nás vrhnul přesně do toho komunismu, na který staříci tak rádi zapomínají, do toho chudýho, fronta na maso, nedostatek roušku na záclony, 3 měsíce bez dámských hygienických potřeb na trhu, teď si představ, že prostě tvoje mladá doma, vole, má 3x krámy a nemůže se nějak vycpat, že jo? 4 týdny naprosto celorepublikově bez hajzl papíru, ty vole, rozumíš, 4 týdny americká koruna u nás, vole, v 80. Tady není korupce a tlačenka, tady je mega zle. Jo, viz Mládkův song zkratky doporučuji z poslech, protože tento jako bagatelizuje, ale vysvětluje taky krásně. Hele, znáte 7 divů komunismu, ne? Každý měl práci. I když měl každý práci, nikdo z nic nedělal. I když nikdo nic nedělal, plán se plnil na 120%. I když se plán plnil na 120%, nikde nic nebylo. I když nikde nic nebylo, tak každý měl všechno. A i když každý měl všechno, všichni kradli. No a i když všichni kradli, nikdy to nikde nechybělo. Tadá!
A takhle nějak jsme si tady tehdy žili. Nechápu, já fakt upřímně nerozumím tomu, proč jsou náckové ty největší dareváci 19., 20., 21. století, když tihle kluci teprve před pár lety opustili parlament. A doteďka do toho všeho ještě kecaj. Hele, já neříkám, že hnědí darebáci nebyli, ale rudí byli a až jsou prostě mnohem větší a nikdo z toho není prostě pohoršený? Že je občas i někdo pozve do televize a nechá je kecat? No hnuj, ale demokracie, že jo, svoboda slova, že jo. Vzpomeň si, jak si po válce na Komouše nadával, kolik Kluzíš dobrých lidí umřelo, protože Rusové... Je pravda, že v 50. a 60. letech 20. století existovaly určitý mýty a dezinformace ohledně výživy a zdraví, které byly někdy podporovány výrobci potravin a reklamními kampaněmi, někdy samotnou vládnoucí garniturou, aby lidi nedělali revoluci příliš brzy. A jak jsme si řekli, propagovalo se mimo jiný, že potraviny s vysokým obsahem tuku jsou zdraví, a nebo že sladkosti jsou pro děti důležitý pro energii a růst. Z dnešního pohledu tedy blbost, z jejich tehdejšího nutnost, pro lidi historicky nevzdělaný mýtus. 70. a 80. jsou v ČSSR doznívání poválečných pouček a doporučení. Jak jsem říkal v minulý sérii, pomalu nám prosakuje sypka na scénu, kdy nás používají jako pokusní králíky a antidopingoví oběti na mezinárodní scéně, aby se sovětský sportovci dostali o něco dál. Nicméně nic úplně zásadního se v tomhle pohledu u nás nevyvíjí. Okrajem bych zmínil snad jenom, že postupem času se s okupantama učíme žít, myslím teďka ty rudý okupanty, a dostupnost potravin se trochu zlepšuje. Začíná se mluvit o ekologickém zemědělství, takže se opouští od některých pesticidů. Po bohatých zkušenostech s propadákem vývařoven se opět začíná vařit doma. V roce 76 byl zaveden koncept racionální výživy, který měl za cíl zlepšit stravovací návyky obyvatelstva a zajistit vyváženou a zdravou stravu. Tenhle koncept zdůrazňoval pestrost stravy a konzumaci ovoce, zeleniny a dalších potravin s vysokou výživovou hodnotou. Je to vlastně přesně 40 let potom, co tohle zavedli v Reichu nácci, jak jsme si vlastně říkali v minulém díle. No a levičácký kruh vzájemný inspirace 20. století v Evropě se pomalu uzavírá. Co řekne Československá republika Sovětům počátkem 90. A máme tu období, který už si někteří můžeme pamatovat. Kapitalismus a privatizace dorazily až k nám. Divoký období, který vstřebáváme vlastně ještě doteď, protože vlastně ještě pořád 90-koví podnikatelé vychcípávají a špína se objevuje postupně. A mimochodem, víte, co vyplave, když utopíte 90-kovýho demokrata, hromada špinavých peněz a čistý komunista. A potravinářství, jak už nám naznačil Gotthaj, toho logicky využilo a taky, než se stát a regulační orgány po 10 až 15 letech dali dohromady a začali se v tom šťůrat, byl tady prostě bordel. Magazín D-Test vznikl v roce 91 ne náhodou je D-Test do současnosti docela jako důležitý, výrazný čtení a docela game changer. Výrobci potravin se stávají tedy podniky, jejichž cílem je logicky zisk. V 90. a částečně ještě v nutých letech mohli někdy využívat dezinformace, aby prodali své produkty. A mně se třeba strašně stýská po vlnkách. Vzpomínáte si na sušenky vlnky? Já na nich vyrostl, obě babči mi je vlastně vždycky cpali a od roku 2001 už je v regálech prostě nenajdeš. Do svých 10 let jsem vlastně pravidelně žral výrobek z látek prokazatelně způsobující hyperaktivitu a autismus u dětí. A vůbec mě to nepoznamenalo. A nijak to nesouvisí s tím, že hlavní výrobce vlnek byla firma holdingu největší evropský židovský rodiny a všechno to byl plán. My vás změníme, doktore Jonesy. Vás všechny, zevnitř. Budete stejní, jako jsme my. A co je nejlepší? Ani nebudete vědět, že se to stalo. Samozřejmě vtip. Z minulého dílu přece víme, že Židi se líhnou z vajec svých králové a sušenkama se člověk mezi ně nevmutuje, že jo? Každopádně ano, existují výrobky a ingredience, které byly během druhé poloviny 20. století populární, ale dnes jsou zakázány nebo regulovány kvůli ohromným zdravotním rizikům.
Jedním z příkladů jsou teda ty transtuky, které byly hojně používány v průmyslově zpracovaných potravinách jako margaríny, sušenky, chipsy a další. A už jsme vlastně to nakousli pár chvil dozadu. Transtuky jsou synteticky modifikované tuky, které se používaly jako alternativa přírodním tukům kvůli jejich vyšší stabilitě a další trvanlivosti. Nicméně bylo zjištěno, že konzumace transtuků zvyšuje riziko srdečních chorob a dá se na to nepěkně a velice rychle umřít a kvůli i dalším zdravotním problémům jsou do dneška zakázány. A to, co se vylobovalo, aby nezakázali, jsou margaríny, nicméně u margarínů, i když na nich máme nakreslený krásný srdíčko, jak to prospívá prostě tý cévám a těm píčovinám, no tak margaríny jsou pozůstatek z tohohle období. Margarín je roztíratelná rakovina na chleba, bez keců a bez omluv, a který prostě mají prokazatelně negativní vliv na tělo a na srdce, ale protože na tom říkají, že je to dobrý pro vegany, vole, já nevím, vole, prostě říkají aspoň, je to prostě, všechny margaríny v současných regálech jsou fosilní záležitost právě z této doby. Hele, dalším příkladem jsou azobarviva, což jsou syntetické barviva používané k barvení potravin. V minulosti byla běžná praxe používat tyhle barviva, aby se potraviny zdály atraktivnější pro spotřebitele, jak jsme si říkali, v rámci jídla soudíš knihu podle obalu. A nicméně prostě bylo zjištěno, že hodně z těch azobarviv způsobují alergické reakce a vážné zdravotní problémy v rámci kumulace, která je docela rychlá v organismu. A dalším příkladem jsou umělý sladidla, jako například cyklamát a sacharin, které byly během druhé poloviny 20. století používány jako nízkokalorická alternativa cukru. Zase bylo zjištěno, že hodně těchto z těch sladidel má negativní vliv na zdraví. Já bych se v tomhle tom tématu nimral ještě hodně dlouho, mám mrtě materiálu, ve kterým bychom se mohli prohrabovat, ale zatím to vypadá, že to budu postupně zpracovávat do blogu. Jak rozpustný kafe není kafe, jak tři v jednom neobsahuje mlíko, ale prostě vápno se sodou, aby napěnila wannabe kréma prostě. Jak cereálie vlastně neobsahují přirozenou vlákninu a jak se dolepují cukrem, jak kečup obsahoval víc jablek než rajčat a tak dál, nebo ještě obsahuje. A i o těch margarínech, že jo, protože prostě to je neuvěřitelný, že se prostě tato rakovina v krabičce ještě legálně prodává. A z historického hlediska je to pochopitelný, zase než předchozí generace vychcípá, ale prostě je to neuvěřitelný, že je to legální. Prostě koukejte nám na webovky, budu se v tom nimrat tam, tady byste byli brzy přehlcený a přestali dávat pozor, protože prostě je to marast. A proč? Protože lecos vím. A vím to dřív než všichni ostatní. A to, co nevím, to se dozvím. Všeobecní historii teda ještě kouknem na to, co bylo pro oba světy společný, a nebo byl až příliš provázaný na samotnou dělbu. Anabolický steroidy, jak jsme je teda nakousli, se v druhé polovině 20. století staly populární v kulturistice a dalších sportech. A tyhle steroidy jsou syntetické deriváty testosteronu, které mají za cíl zvýšit svalovou hmotu a sílu. V průběhu 50. a 60. let se staly běžně dostupné a v 70. letech se staly nelegálními v mnoha zemích, včetně Spojených států. V 50. letech byly steroidy běžně používány v kulturistice a ve sportech jako prostředek získání svalové hmoty a síly. A v té době se steroidy vyráběly pouze jako injekční a i Arnold víceméně píše ve svých pamětech, že tou dobou si úplně v pohodě mohl vlastně přijít za doktorem, říct, že se chceš účastnit veřejné studie vlivu anabolik a podepsal si papír a dostal si lékařskou kvalitu na používání na doma. Jo? Takže vnímalo se to prostě jinak než dneska. V 60. letech se začaly vyrábět orální steroidy, které byly snadněji dostupné a mnohem populárnější než injekce, logicky. Mezi nejpopulárnější orální steroidy patřil Dianabol. O tom jsem psal příspěvek zase v kolektivu 5. března 23, klidně se na to srolujte, koukněte na něj, na jméno John Ziegler. Silný příběh o boji se Sovětama skrze náckovský výzkumy a derivaci nový sypky pro Američany. V 70. letech byly steroidy zakázány v mnoha zemích, včetně Spojených států, protože prostě lidi to začali přehánět a přestřelovat doporučení množství od těch lékařů, jako vždycky prostě. A tyhle zákazy vedly k rozvoji černého trhu se steroidy, což vedlo k riziku kvality a nebezpečí podvodů. Mimochodem, v roce 1975 Arnold vyhrál 7. mistra
mistra Olympia a pak si dal až do 80. roku pauzu. Náhoda? Na Doxichtu mu to ale nikdo neřekne. V 80. letech se objevily nový typy steroidů, jako například Trenbolon a Stanazol. To jsou steroidy účinnější než jakýkoliv předchozí typy a umožňovaly sportovcům rychleji získat svalovou hmotu a sílu. A tady se vlastně už v těch 80. posouváme do toho jako mamutí kulturistiky, do těch příšerných objemů, včetně ale těch těhotenských bříšek se sixpackem. Ten byl původně steroid pro růst hospodářského dobytka a jako Stan měl potenciální budoucnost v armádě, jo? A v 90. se pak objevily nové technologie, které umožnily výrobu steroidů s větší přesností a kvalitou. Tyhle technologie taky umožnily výrobu nových steroidů, jako například HGH nebo IGF-1, které vlastně nejsou přímo anabolické steroidy, ale mají podobné účinky. Mluvíme o Rusťáku a jeho inzulinovém bratránkovi. Samozřejmě svatá trojice začíná v 90. Opět v díle 21 s Petrem Macákem o tom mluvíme, jak si všichni hráli na souboj západu proti východu, ale navzájem si od sebe tu sypku kupovali a stavěli proti sobě atlety prakticky na podobných látkách, jen s jiným tréninkovým plánem a genetickým vkladem, který se pak ukázal pro sypku jako celkem důležitý. Další malá ukázka prostě důležitosti bádat dál v otázkách lidský filogeneze. No nic. Po všech těch letech, co jsme spolu honili ruďochy, já myslel, že jsme přátelé. Historie vývoje sportovní suplementace jako reálný biznis. V tabletkách za výhodnou cenu všem k prodeji suplementace začala v 50. letech 20. století, kdy se začaly objevovat první vitamíny a minerální doplňky. V té době se nejvíc zaměřovalo na fyzické zlepšení kondice a výkonnosti sportovců. V 60. letech se objevily první proteinové prášky a aminokyseliny, které se staly populární mezi zase kulturisty silovými sportovci a v 70. a 80. letech se objevily další suplementy, jako jsou kreatin a beta-alanin, který pomáhají zlepšovat svalovou výdrž a zvyšovat sílu. V téhle době se objevují první termogenní suplementy, které sloužily k redukci tělesního tuku. V 90. letech se suplementace stala celosvětovým globálním biznisem a objevily se další produkty, jako jsou pre-workouty, BCAAčka, glutamin, a tak dále, včetně prostě začátku problému s regulacema, takže se nám tady prostě dělí nakopávače na americký nakopávače a ty ostatní a proteiny na vlastně čínský, asijský nekvalitní proteiny a ty ostatní a tak dále. Bylo to ale až po roce 2010, kdy se vývoj sportovní suplementace zaměřil na zlepšení trávení a imunity a objevily se taky nový typy proteinů, jako jsou syrovátkový izoláty a hydrolyzované proteiny, přírodní suplementy, jako jsou bylinní extrakty a podobně. Antická moudrost se vrací po sákra dlouhý době. Vývoj sportovní suplementace byl velmi rychlý a inovativní, jasně, ale jako správný fosil prostě větší přínos vidím v návratu k lokální produkci suplementů, výzkumu těch bylinných koncentrátů a zjednodušení výroby čehokoliv od stravy po multivitamin. Od renesance je to po dlouhý době opět možný necpat se levnou průmyslově tvořenou stravou. A to je základ a toho využívejte, teď už to víte. Ale jejich pokladem nebylo zlato, byly to vědomosti. Vědomosti byly jejich poklad. A teď se vrhneme na ty obecně známé věci. Ve Spojených státech v roce 1962 bylo obézních pouze 13% populace, ale v roce 2000 to bylo už 31%. V Evropě se situace podobala, přestože v některých zemích byla obezita výrazně nižší než v USA. A tenhle nárůst obezity je spojován s nárůstem konzumace energeticky bohatých potravin se snížením životní fyzické aktivity. Obezita se stala pandemií kvůli jejímu šíření a dopadu na zdraví. Za jeden rok zabila od 60. let víc lidí jak korona za všechny 3 roky dohromady, včetně odhadovaných zatajených obětí v Číně. V téhle době byla zavedena v Evropě pětijídelní pyramidní strava, teda pyramidální strava, ta pyramida prostě, která stanovila doporučené množství jednotlivých skupin potravin pro zdravou stravu a začalo se k tomu přihlížet ve školních jídelnách a podobně. 60. léta a tam byly provedeny první studie, které spojily konzumaci nasycených tuků se zvýšením rizikem srdečních onemocnění.
a bylo objeveno, že příjem vitamínu C snižuje riziko kurdějí. V 70. letech bylo zjištěno, že vyšší příjem vlákniny může snížit riziko srdečních onemocnění a cukrovky. Byl objeven cholesterol s vysokou hustotou HDL, který má pozitivní účinek na zdraví srdce. V 80. letech bylo zjištěno, že snížení příjmu soli může snížit krevní tlak a riziko srdečních onemocnění. Byly objeveny omega-3 mastné kyseliny, které mají pozitivní účinky na zdraví srdce a mozkovou aktivitu, teda až na to, že vůbec, ale to se zjišťuje až dneska. V 90. letech bylo zjištěno, že nízký příjem kalcia může zvyšovat riziko osteoporózy. Byly objeveny fytochemikálie v rostlinách, které mají pozitivní účinky na lidský zdraví, což rehabilituje homeopatii zpět jako relevantní způsob léčby základních onemocnění, co se týče vlastně koncentrátů u kytiček. A jak jsme si řekli, všechno to vedlo k tomu peklu, co dneska zažíváme, protože lidi potřebují komplikovaný, nikoli ideální Matrix. Tohle bude malér. V druhé polovině 20. století vzniklo mnoho alternativních výživových směrů, které se snažili nabídnout náhradu k tradičnímu způsobu stravování. A bylo to hlavně kvůli tomu, že zažívali přechod od toho původního žerte cukr tuk k tomu novýmu, nežerte cukr tuk, a tak nevěřili tomu novýmu a snažili se vymyslet si ještě něco svýho prostě. Jo, bylo tam takový to sociální klima. Mezi nejvýznamnější alternativní výživové směry patří například vegetariánství. Vegetariáni nejí maso a ryby, ale mohou konzumovat mléčné výrobky, vejce a med. Veganství. Vegani už nekonzumují žádný potraviny živočišného původu, včetně mléčných výrobků, vajec a medu. A byla ta makrobiotika, to je výživový směr, který se zaměřuje na rovnováhu mezi vlastně faktory v potravě, jako jsou chutě, barvy, textury a teploty. Makrobiotika také věnuje pozornost tomu, aby byly potraviny co nejvíc přirozený a nespracovaný. Bylo tam rodieta, rostrava, česky syrová strava, se zaměřuje na konzumaci potravin, které nebyly teplně zpracovány nad 42 stupňů, aby se zachovaly všechny vitamíny, minerály a enzymy. Paleodieta, ta se snaží napodobit stravování našich pravěkých předků, kteří konzumovali výhradně potraviny, které byly k dispozici v přírodě a snadno dostupné. Intuitivní stravování, to byl zajímavý výživový směr, snažící se naučit jedince poslouchat svý tělo a jíst podle toho, co je pro něj nejvhodnější. Hele, všechno to jsou naprostý píčoviny, já nemluvám se nikomu a budeme tomu věnovat samostatný díl. Zmíním to jenom proto, abyste viděli, že ať už patříte k jakýmukoliv kultu, jste mladá sekta a víte hovno. Antika rules bitches. A je mi jasný, že jsem si tímhle tvrzením zařídil zase solidní shitstorm, takže pokud jsi můj věrný a vidíš to podobně... Nebuď jak malej, najdi něco, čím se dá bojovat. Překvapuje, ty vole, jak jsou lidi ochotní mi ještě napsat soukromku s tím, že mi dávají unfollow, protože jsem to fakt přehnal. Vole, dej mi unfollow a tvař se ublíženě klidně potichu, já to stejně mažu. Ještě je potřeba zmínit, že po druhé světové válce se zdravá výživa nestala do dneška centrálním tématem, jakým byla v období války, proto dezinformátoři, mýtaři, kultaři a výrobci čarovného drinku můžou vydělávat. S postupným obnovením hospodářství se v Evropě a Americe zvyšovala vlastně spotřeba potravin, to vedlo i k většímu množství potravinového odpadu a k méně úsilí o efektivní využívání zdrojů potravy. Zkuste si najít něco o nevzhledných zeleninách a jak se plejtvá jídlem, protože nemá správný tvar nebo tak. Tohle nás jednou profackuje. Zmiňuji čistě pro zajímavost, poprvé v historii plejtváme kaloriema, i přesto, že nás nejvíc co kdy bylo a furt to roste. A prostě ty vole, těším se, až to začne vytvářet prostě problém a já budu moc říkat, já to říkal jako vždycky. A pojďme do části, kdy vaříme s medvědem podle tvojí mámy, nebo babči, pokud jsi mladý cucák. V 70. a 80. a 90. přímá citace, vyrostli všichni na tvarohu. Konec citace, jak jsem vlastně citoval už v díle 37. A byl to tvaroh na všechny způsoby, jedl se samotnej na místo jogurtu s ločkama a ovocem jako hlavní proteinová složka do šejků. Peklo se s tím, prostě byl všude, jo? A moje nejoblíbenější varianta je prostě v šejkru vanička tvarohu, 200 miloušů mlíka, lžička kaka, lžička z kořice, zaklopíš, pustíš, piješ.
Snažil jsem se najít ale i něco k těm 50kám, 60kám, což bylo období toho nejvíc bolavého komunismu a tedy i velkého nedostatku proteinů pro sportovce, jak jsme si říkali. A podle všeho jsme prostě využívali proteinákový recepty od předchozí meziválečné generace. Lokální invence nedohledatelná s čímkoliv novým. Ale, hele, samozřejmě, něco jsem našel. Jmenuje se to silácký koláč a můžeme tímto děkovat nejpravděpodobněji zakladatelům vzpěračského oddílu TJ Spartak Hodonín z počátku 50. Bohužel, i když jsem tenhle klub googlil, nenašel jsem na netu nic víc než fotbalisty TJ Hodonín, takže jestli poslouchá někdo, kdo by znal starý vzpěrače z Hodonína, nech se mi prosím pěkně ozve, jestli připisuju tenhle recept oddílu správně. Tahám to z ručně psaných poznámek, co jsem si dělal ještě na výšce a samozřejmě to po sobě po těch 10 letech nepřečtu a pan profesor Konvička už je po smrti, takže nám neporadí. Ale teda silácký koláč, objemovka pro chudý léta z biodomácích, tehdy všude dostupných surovin s minimálníma nákladama. Co budeme potřebovat je 200 gramů lesních vloček, 200 gramů ořechů, vlašáky nebo lískáče, 200 gramů medu, 200 gramů másla, 200 gramů sušeného ovoce, 4 až 5 vajec, podle toho, jak budou velký. A postup přípravy je vlastně docela jednoduchý. Ovesní vločky jemně naseky nebo rozemel, ve velký mísě smíchej vločky, ořechy, sušený ovoce, do jiný mísy rozmíchej máslo s medem a přidej vejce, dobře promíchej, dokud nedostaneš takovou hladkou směs. Směs toho máslového těsta postupně přidej ke směsi s vločkama a ořechama, důkladně promíchej, aby se všechno prostě spojilo do jedné husté hmoty, vymaš a vysyp formu na pečení, nalij do ní směs pro koláč a peč ve předem vyhřátý troubě na teplotu takových 180 až 200 po dobu přibližně 30 až 40 minut, dokud dort nezněhne a nezhutní. Oni tehda sice už trouby měli, ale nebyli úplně spolehlivý, zodpovědný a tak si tam dává tohle starosteč. Na 100 gramů koláče máme pak odhadem 441 kilokalorií, 8,4 bílkovin, 39,6 sacharidů, 31,6 tuků, 3,8 vlákniny. Cukrotuková nálož. Ve výsledku přesně, jak jsme si říkali, že to tehda prostě bylo a bylo to tak dobře a bylo to tak nutné. Neustále se opakuju, což? Ale je kurva dobrý. Dajte mi nož. V období komunistického Československa se v oblasti fitness výživy rozvíjela řada nových trendů a přístupů, ale není možný identifikovat něco jako ryze českýho. Jedním z významných trendů byl vliv Sovětského svazu, který ovlivňoval i stravovací návyky sportovců Československu. V Sovětském svazu byly vyvíjeny a využívány speciální výživové programy pro sportovce, které byly v některých aspektech podobné těm, a které se v té době používaly v Československu. V důsledku toho byly v mnoha sportovních klubech využívány podobné přístupy k výživě. Nicméně i přes vliv Sovětského svazu existovaly v té době i určitý rozdíly v přístupu k výživě a fitness. Například v Československu kladl větší důraz na tradiční potraviny, jako jsou brambory, zelí a maso, zatímco v Sovětském svazu byly využívány jiné potraviny, jako třeba i mořský řasy a kaviár. On je těžký nebejt ovlivněný při 30-letý okupaci, že jo? I tak jsme se víceméně dokázali držet zajetých kolejí od meziválečných trenérů a Sokola s velkou inspirací spíš ze západu než z východu, takže trhni si. Omlouvám se. Já jsem chtěl říct, trhni si, soudruhu. Koncept biohackingu se začal rozvíjet v 60. letech 20. století, ale nebyl tehdy pojmenován jako biohacking. V té době se jednalo spíš o experimenty a pokusy s lidským tělem, které měly za cíl zlepšit výkon a zdraví jedince. Tyhle experimenty zahrnovaly například užívání různých doplňků stravy, speciálních cvičení nebo vystavování se různým podnětům, jako například extrémní teploty. I když teda pojem biohacking vznikl až mnohem později, může se říct, že experimenty s lidským tělem byly prováděny už teda v 60. letech a mohly být inspirací pro vývoj biohacking technik v dnešní době. Že si lidi uměli vylouhovat protein z ovesních vloček jsme už řešili v minulém díle Zlatý český ručičky, ale napadlo i něco dalšího, totiž
výroba domácího multivitamínu. A nenašel jsem konkrétní sjednocený recept, bylo to spíš o tom, kdo měl co doma, ale chlapi to vnímali jako důležitou látku na zimní období přípravy kvůli regeneraci a imunitě. Všimněte si, že se tu u nás kvůli bídě a izolovanosti projevuje ta specifičnost českého fitness, o který vlastně mluvím už aspoň dvě řady. A jdeme na to. Domácí multivitamin potřebujeme 100 gramů borůvek, 100 gramů rybízu, 100 gramů švestek, 100 gramů špinátu, 100 gramů brokolice, 100 gramů papriky, 100 gramů bedel, 100 gramů hříbků a 20 gramů soli. Až na sůl, všechno usuš. Logicky. Pak to prostě namel na co nejvíc najemno, pak přidej sůl. A pak to dej do tmavého skla, neoficiální doporučení je vymytá pivní lahev s korkovým špuntem. Ze 820 gramů původních surovin za mokrá bychom měli získat něco kolem 400 gramů prášku. Směs obsahuje nálož vitamínu C, vitamínu K, vitamínu E, vitamínu skupiny B, zejména B6 a kyseliny listový, vitamínu A, vitamínu D, vitamínu B12, železa, manganu, draslíku, vápníku, sodíku. A co tam není, to se vlastně doplní pár hrstma ořechů, máslem a masem. A máš kompletní, jako pokrytý nároky organismu v průběhu zimního období, jo? A dobrý ne, hele, náklady 0,0 prd, výnosnost vše potřebný v biokvalitě a v přirozených kombinacích, tedy s vysokou vstřebatelností, protože ty nohy jsou izolaty. Hele, doporučovalo se to zapít mlíkem, nebo to sypat na chleba se sádlem, asi kvůli rozpustnosti v tucích, já nevím. Úplně vidím ty popíravý ksichty současných high-tech výrobců tabletek kolem fitness. To je nemožné, ani z dnešní technologií to nejde. No, takže jako tak, hele, tyhle i jako mega hafo multivitamin si můžeš udělat doma a neutrácet za to zbytečně. Hele, tímhle dílem uzavřeme obecnou historii, protože od 90. dál je to prostě jeden velký kapitalistický marast a větší či menší rozvoj už řečenýho. Tam už bychom prostě neříkali nic moc zajímavého, a protože nedošlo k žádnému zatím extra velkému game changeru, k extra velkému vývoji nebo změně v rámci oblasti zdravého stravování. Počkáme si teďka na to, co z toho udělají, vole, pečený svrčci, naklonovaný maso a fekální banky. No, ale to bude až budoucnost, jak jsme si povídali, takže nemáme prostě o čem dál mluvit. Naopak, v dalších dílech se budeme teda dívat konkrétně. Historie základních 10 potravin na našem území, historie alternativních výživových směrů, historie nejznámějších suplementů. Pak si uděláme nějaký shrnutí celé série a vytvoříme si takový desatero správného mindsetu kolem jídla a zakončíme to 100 studiema na tohle téma, ať se dá zase něčím flexit upívá. A až nás za 1000 let vykopou, všichni posluchači téhle série budou mít v očích budoucích archeologů jednu společnou věc. Někdo přišel a naučil Ugi sedlačit, zavlažovat. OK, darebáci, takže držte se, kdo chcete dát unfollow, dejte ho, mnohonásobně doporučuji mi k tomu ale nepsat, protože je to pro vás zbytečná energie a já se vám akorát směju. A všichni ostatní, kdo to follow chtějí dát, vítejte, máme vás rádi. Čus!